Ale a tam to žiločky je barevnou, tohle to vždycky hledám, tak nějak... Takže u nás čeká chutná. Ty kapinky. Ale taky, nebo taky, to, taky. To, to slovensko, tak s těma tam mají takové barvy vlezený. Nějaký stavební normální... Jsem našla právě, tak jako zjišťuju tady, kdo by věděl, nikdo nevím. No, zatím se přišel, že asi mezi taška nepodá. Jsem taky, že to patří, ale taška. Jsem našla dvě krabice, jsem říkala, to bude vůbec.